Tomáš, tak dneska ste odohrali dobrý zápas. Môžeš ho opísať? Tak myslím, že jsme dobře začali. Vyrovnaná první třetina, ve druhé třetině jsme trochu přidali a střelili nějaký gól a dostali ten zápas trochu pod kontrolu a ve třetí třetině jsme si to na rozdíl od těch zápasů předchozích, ta třetí třetina byla dobrá, pohlídali jsme si to vedení. Škoda toho gólu na konci, golman mohl držet čistý konto, ale výhra je důležitá, jestli to se počítá. Boli nejaké nové pokyny pred zápasom tým, že vám štartoval nový golman, s ktorým nemáte veľa skúseností? Ne, vůbec to se neřešilo a pokyny byly stejné jako do dalších ostatních zápasů, prostě hrát to, co máme nacvičený a žádný jakoby změny nebyly. Máš ľad na nohe, môžeš nám povedať, čo sa stalo? Nic, jenom lehký zranění, nic vážného. Je úžasný, že si dokážete poradit vlastně s 3 zraněnými hráčima teď na týmu z toho špatného dne předevčírem vlastně a dokážete si poradit dneska. Jo, tak tým je od slova toho, že nás tam je víc, že aby jsme zastoupili, když někdo chybí nebo nemůže a dneska ty kluci, co nastoupili za ně, tak dali oba gól a golman zachytal super, takže se k tomu postavili víc než dobře a my jsme jim pomohli a dobře to dopadlo a zapadlo to do sebe, že jsme vyhráli. Díky.